Alexi, aké bude? Sakra s tím blestem. Bez blestu mám to. Jako co? Určitě tady ten díky video. Čtyři kluj pořádně. Co teď už je schovávat, jako pořád. Co? Co? Já jsem zvolil ruku. Ostučko 22. A kde budete hrát za Spartu tady? A já jsem Spartu. Můj brat se hraje za Slavii. Srdíčko, ty brdio. Já si taky srdíčko tam. Taky jo? Jo, já si taky srdíčko. Můj nejlepší hráč je Nedrda. Mohli byste mi napsat to opět? Jo, ještě.